Saudítica. Saudítica. Zauri. Den zavodu. Den zavodu. O 5 minut později. A jaký závody? No, jeden závod. A já hlídám dopravní vlak. Tady tu bude nějaký nováček, co slyšel. Záchranná služba, kdyby se někomu něco stalo, hned se na službu. Jenom 5 závodníků se přihlásilo. Není ti nic, motoráči, jo? Není. Na lístách. Vypravit, pozor. Já už jdu. Chci. Ty jsi ale porvaný. Vrať se. Ježiš, kote. Za to budeš platit 800 pokutu. Tady, já jsem ty platí za. Ty mi dáš ty penízky za, dejte mi na. Dáte mi složenku. Po látkách nejdou dávat složenky, ty. Proudo. Tak to jsem nevěděl.
talvez. Ah, tem que ser onde ela usa sete somes, Vecni. E aqui eu não começo aqui a derrubar o upgrade. Tak já ti dám, že si za jen tak obkličko. Za to teď budeš ty platit pokutu. Jo, a já vám to řekl. Já jsem si je zavolal, protože já jsem s vámi pracoval. Fakt? Jsem šéf totiž. Takže ty, tu složenku, roztrhá. Jak je to jasný? Zcela jasné. Roztrháno. Já. Díky, hoši, pomohli jste mi. To nestálo zase. Mimochodem. Já jsem mistr, na mě nikdo nemá. Jo, a to ti říkal kdo? Papež? Právě k vám, mašinka. Wow. Jo, a ty se nepočkej na červenou. Záchranná služba je tady. Francesco není mistr. To jsem já. Jo, a to ti říkal kdo? Ty. Tak rovně. Dáme si jí odpovídající závod. 3, 2, 1, stav. Vyhrál. Co? Pořád mi nevěříš, co? Jo, a proč by ti měl věřit? Pro slepičí koboč. Píp, píp, píp. Jsem totiž baletka, baletka, můžu se kutálet. Vidíte? Ach jo, teď jsem se nevykutála. Vraťte 1000, jel jste 100, jo, já vám ujedu. Za utíkání jdete do 50. Legro vědět, já nechci bych to na 8, dobře, na 8. Dali do vězení. No, když on je taky trouba. Chcete říct, jak se to pokračovalo dál? Hned se vám to řekne. Dnes to bude soutěž. Házení koulí, kdo dohodí nejdál kouli,
é mister. Operace no, ty mě ještě akorát zničíš, já jdu pryč operace. No to je drzá. A hned se vrát. Dělej, dělej, dělej. Padu, že bys vězení. No jasný, jo! To je jasný, kamaráde, že ti pomůžu s vězení. Kontrola, nikdo zmizel. Vrátit do vězení, ale nekecat. Je i tvůj kamarád ve vězení. Takže nikdo ti nepomůže. Vykali v Rakousku, to seš ve slovi. Čí to je chyba? Jo, já jsem takhle jel a když on tak se na mě nařítil. Podívám se na kamery. Já si vás zatím odvezu. Auto jedno. Kdo porazí mistra? Přidám turbo, že se strachem popapošovíš. Druhá. Toto si autíčka pro vás připravili, ale ještě vy zjistí, není konec. Herci byli. Já na Francesca byl jsem váš herec. A už vám nebudu. To já jeho kamarád. Byli jsme tu ve vězení. A
Após calem. A minha está trazendo. Já se morre, Tit. Se tu não tá, Tit. Não. Torpo, cara. Já, já, já. Continuiamo a imparare tutto ieri, camera, ciao! Cesco Slavenski film! Ciao! Ja sam šuki šuki. Zakraňujú lidi. Trávilo mě auto. A já za to nemůžu. Je, a teď na vás bývafnu. Kuliky! Lidam ve vzduchu! Vysypem náklad. Vysypu náklad. Fuj! Film. Auta. Závody. Jo. Hrál. Mluvil Daniel Tejstor.